Děkujeme moc. Děkujeme. Halo, ježiš, je na zemi. Dobrý den. Dobrý den, městská policie. Dobrý den. Jste v pořádku? Ale jo, já nevím, jako tam nestanu, bo já nevím, do chvíli chodím. My vás položíme potom do, já vás vezmu pod paží. A děláte, že jsou na hlavu. Ano. Jo, jste se zapříšte, jo, kdyby vás to volalo. Výborně. Narovnejte trošku hlavu. Tak. Doklady, brýle, klíče.